Před vstupem do dalšího pracovního týdne si pojďte vychutnat nedělní VIP zprávy. Vítám vás u nich a přeji krásný dobrý večer. Není příjemnější způsob, jak strávit nedělní den, než vyrazit s rodinou do zoo. V té pražské jste dnes kromě krásných zvířat mohli vidět i Kláru Isovou nebo Pavla Lišku. Tam se předvedli v netradiční roli. Je mezi námi už přes čtvrt století a fanoušci i faninky ji milují. Skupina Tři sestry si na oslavu svých 26. narozenin pozvala i několik dalších kapel, kteří spolu s fanoušky vytvořili tu správnou narozeninovou atmosféru. Brno bylo letos druhým městem, kde se běžel charitativní běh pro život. Patronem běhu v tomto moravském městě se stal herec Roman Vojtek. Ovšem on ani dalších 2500 běžců netušili, že běh pro život bude tak trošku i běh o život. Co se na brněnské trase stalo? Podívejte se. Což takhle dát si Jan Žurku. Dokument věnovaný k 70. narozeninám této skvělé herečky začne už za okamžik. Nenechte si to ujít. A zítra VIP zprávy opět se mnou a opět v 19.50. Mějte krásný večer.